Nazar bando, já jsem Steak, vítám vás u novýho týdenního vlogu, teď jsem tady s mamuškou. Ahoj. Byli jsme u doktora, teďka tady jezdíme po Pardubicích a scháníme další hrničky, na který by mamka mohla malovat, protože jich má doma málo. Ty jich máš doma, tak třeba 100. Já jsem viděl tvoji sbírku, nekecej. Mně je to úplně jasný tohleto. Ale já potřebuji určitý druh, protože jsem včera zveřejnila, nebo včera v neděli jsem zveřejnila fotku a... A trošku se to strhlo, no. Strhla se smrt takže... a všichni chtějí jeden typ hrnku. Jo, no, takže teď jsme objeli druhý Pepko, co tady v Pardubicích máme, ještě tady je třetí. Tak tam jedem, to je na druhém konci města, tak doufám, že tam ty hrnky budou. Mamka jich má přes 20, jako těch lidí, co to chtějí, a hrnky máme 3, takže uvidíme. Možná o to můžeš udělat souboj, že ty lidi si vezmou zbraň. A poslední 3, co přežijou, tak dostanou ten hrnek. Dalších 14 hrníčků nakoupených. A ještě budeme objíždět teda 2 krámy, protože to je evidentně pořád málo. No, máme jich tady dost. Jo, a mamka napekla. Máma stekla zase pekla na podcasty, takže to jsou skořicový šneci. V pondělí byly na mém Instagramu recept. Byl. Tak jedem dál. Tak s mamkou už máme nakoupený všechno. Byli jsme dohromady v 5 obchodech. Každopádně teďka přijel Martin. My máme za sebou natočený první podcast. Teďka půjdeme někam na jídlo. Už mě navíc přišly upozornění, že už mám hotový pas a občanku, takže na tu Kostariku se to krásně stihlo, takže úplně super, ty vole. A letíme tam oba dva? Ano, Martin, to jsem neříkal nikde. Ne, nebavili jsme. Tak Martin tam letí taky na tu Kostariku, takže tam budeme taky točit nějaký podcasty a myslíme si, že by to mohlo být hodně zajímavé. Uvidíte, co to bude šílený. No, takže my teďka jdeme pro ty moje doklady a jdeme se někam najíst, protože teď jsme točili nejdelší Only Boys, mělo hodinu a čtvrt a řešili jsme tam konspirační teorie. Ale fakt jako zajímavý, takže pak se vrátíme a máme ještě 2 témata, které chceme rozebrat. Tak už jsem doma, podcasty máme natočený 3, konkrétně Only Boys. Bylo to super natáčení, dozvíte se určitě zajímavý nový informace. Každopádně, teďka jsem přijel domů, Marti jela pracovně do Prahy, takže jsem takový slaměný vdovec, ono už máme 7:45 večer. No a já právě teďka renderuju díl s Ezim, který vyšel pro vás ve čtvrtek, pro mě teprve vyjde. No a jelikož je to nejdelší díl, tak tady vidíte, jak dlouho se to bude ještě tvořit. Ještě skoro 4 hodiny se mi tenhle ten díl s Ezim bude renderovat. Každopádně, pokud jste ho ještě neviděli, tak se na něj určitě podívejte, protože za mě je jeden z nejvtipnějších podcastů a zároveň jsme tam probírali dost zajímavý témata na téma aut, hudebního českého showbiznisu, jak to tady vlastně je, že není všechno zlato, co se třpití, protože Ezi zpíval s nějakýma hudebníkama a měl možnost zpívat i v Americe, takže ten podcast je ultra zajímavý. No a já jsem si každopádně tady ještě připravil setup, protože evidentně po 3 podcastech toho je málo, takže teďka jdu točit ještě další 20 faktů, abych měl natočeno, až pojedem na tu Kostariku. Právě teďka máme 10:30 večer a já mám za sebou i s podcastama dneska 6 videí. Přemýšlím, jestli to je můj rekord, nebo jsem někdy udělal víc videí za jeden den, ale myslím si, že 6 je tak možná nový rekord nebo vyrovnaný. Každopádně videa jsem točil opravdu od rána, od 10 od rána, kdy přijel Martin, až doteď. Takže je 10:30. Konečně mám hotovo, teď si dělám večeři, udělám si kuřecí křídelka na sucho a k tomu si dám zeleninový salát. Mě připomíná, že bych mohl začít dělat ty kliky, který jsem říkal, že chci začít, ale jako dneska už jsem totálně vyšťavený a další video, možná bych ještě jedno dal, ale už je tolik hodin, že si nechám taky něco na zítra. Takže dneska 12-hodinovka. Spoustu lidí si může říct, jo, ty vajti, jenom zapneš kameru a točíš, že to je easy. Já neříkám, že to je nejtěžší práce na světě, být youtuber, to rozhodně ne. Ale vždycky jsem to vnímal tak, že člověk má za ten den nějaký omezený množství jako slov, který prostě řekne. Pak už ho třeba bolí hlasivky, mě už třeba bolej. A když si vezmu, že první podcast, co jsme točili, měl hodinu 20, druhý hodinu, třetí 40 minut, kde non-stop mluvíte, tak to je skoro 3 hodiny mluvení a teďka jsem dělal ještě 3 videa. Prdel to je. No, já si teďka všechny ty videa natahám do kompu. Naštěstí už mám lidi, kteří mi s tím pomáhají, což je úplně super. Takže Liboris se zaměří na 20 faktů, který jsem dneska natočil, něco samozřejmě se stříhám já. A už se těším na zítra, až budu znova točit odpočatej. No i když ono Marťa se vrací takhle zhruba v 1 ráno z té Prahy, takže jelikož stáváme v 6:20, tak asi odpočatý nepůjdeme. Ano, existují i youtubeři, kteří vstávají normálně brzo ráno. Máme středu ráno, já teďka jedu pořád na vlně natáčení. Mám teďka za sebou 2 videjka. Teď pojedu za Marťou, dáme si nějaký oběd, asi si půjdeme na chvilku lehnout, protože Marťa přijela až v 1 ráno. A jelikož jsme vstávali v 6:20, tak 5 hodin spánku není úplně nejideálnější. Navíc, když musím vymýšlet, o čem budu točit a pak mluvit do toho videa, tak ten mozek mi úplně nepracuje správně, jak by měl. A pokud nemáte scénář, což teďka ty videa, co jsem točil, scénář nemají, tak to pro mě nebylo úplně jednoduchý. A jedno video, který jsem teďka točil, tak jsem ho dělal 2x tak dlouho, protože mi to prostě nešlo. Nakonec to ale dopadlo super, takže
Skvostné video bude. No a odpoledne to vypadá, že ještě něco udělám, protože fakt to teďka potřebuji stihnout, aby vy, i když budu na té dovolené na Kostarice, kde taky teda plánuju tvořit, tak abyste o videjka nepřicházeli. No, tak jdeme. Tak doma jsem se ani moc nevohřál, protože zase jsem v autě, teďka jedu do svého druhého studia, kde na mě budou čekat novináři, protože se mnou chtěli udělat nějaký rozhovor a si myslím, že snad nikdy nedělal do žádných novin rozhovor, tak proč by ne? Takže za nějakých 20 minut přijedou z deníku Právo, tak jsem upřímně zvědavý, proč zrovna tenhle ten deník a na co se budou ptát. Já vám pak dám vědět, jelikož je to deník, tak který den to bude vycházet ten rozhovor a jestli to bude třeba i v těch novinách. Ale těším se na to, jsem na to fakt zvědavý. Tak rozhovor už mám za sebou. Předběžně mi říkali, že by to mělo být až za 14 dní v sobotu, takže myslím, že poslední sobotu v lednu. Ještě vám to určitě upřesním. Každopádně, že jsme k tomu dělali fotky, protože to bude na novinky. Ty vole, to bude zase shitstorm tam v komentářích na těch novinkách, ty vole. Tam totiž miluju youtubery. Každopádně fotili jsme to na střeše nad naším studiem. Tam jsem v životě nebyl. Řekli jsme správcovi, ten nás tam vzal, bylo to hustý, fakt tam byl hezký výhled, takový hodně industriální. Něco jsme pak nafotili ještě u nás ve studiu. Otázky některé byly takový ty klasický, ale bylo tam pár docela hodně zajímavých otázek, které mě i překvapily, takže jsem na ten rozhovor hodně zvědavý. Teďka o víkendu by mě to měli poslat na schválení, spíš na takovou korekturu, jestli je za mě všechno OK. A pak to teda nějak vydají v nějaký příloze. Prej by to měl být 3stránkový rozhovor, tyva. Kdo by to byl řekl, že ze mě vypadne tolik slov. Dámy a pánové, máme ráno a já jsem vám chtěl ukázat něco, co náš králík má jako takový rituál, nebo respektive co jako dělá. Určitě vaše zvíře taky dělá nějaký speciální věci, díky kterým poznáte, co právě chce. No a u čudliny poznáme, kdy chce jídlo. Vždycky na mě totiž takhle vydřidusky kouká, když má prázdnou mističku a má tam obě nohy. Jednu nohu tam dává, když má jenom takový lehký hlad, a obě nohy tam dává, když fakt má hlad, a pak na mě takhle čumí a hypnotizuje mě, abych jí dal jídlo. A víš, králíku, že tam máš i seno, jo? Ty můžeš jíst i seno, ty nemusíš jíst jenom granule. No, asi je jí to jedno. No už ti to nesu. Teď už můžeš zahnat svůj hlad. Pando, přišel mi balíkos, na tohle jsem se hrozně těšil, protože tam je věc, kterou jsem strašně moc chtěl. Real Geek mi ji zapomněl poslat v prosinci, protože to právě vyšlo v prosinci. Tak jsem vám to chtěl ukázat taky. Tak, co tu, Jožiš, Maria. Kovovej pin 10 let stejka, to si člověk může dát na baťoch nebo na sako, i to je hustý. Jo, tohle to se mi hodně líbí. My jsme tyhle ty kovový piny měli původně jako takovou akci, to znamená, kdokoliv si na Real Geeku koupil aspoň za 1000 můj merch, přičemž tam bylo právě něco z té série 10 let stejka, tak tomu zadarmo ten pin dostal. Tohle to teda platí furt, ale jelikož už to doprodáváme, tak jsme se rozhodli, že tyhle ty piny dáme ještě solo k prodeji, takže kdo by ho chtěl, tak už teďka na Real Geeku si ho může pořídit. Jak říkám, můžete si ho dát prostě na baťoch, na tašku nebo třeba na sako. Já si ho dám na sako. Ale furt ještě platí i ta stejná akce, která byla, to znamená, že ho můžete dostat i zdarma. Já ho tam jdu připnout hnedka. Tak jo, já jsem teďka ještě na cestách, protože musím vyřešit pár nějakých věcí. První, že jsem byl pro tenhle ten obrovský balík, ve kterém je maso a popcorn, takže to se podějem. Musím něco vzít našim, ty vole. No a druhá, mám tady takový papír, který musím někam poslat, takže jdu ještě na poštu ověřit si podpis a odpoledne vezu Marťu a mamku a jdeme volit. Pane, já vám teďka povím, co se mi stalo, ty vole. Já jak jsem jel na tu poštu, tak já jsem si omylem koupil auto. What the fuck, ty vole? Já vám to tady trošku upřesním, abyste si neříkali what the fuck, co se to děje, stejku. Já už strašně dlouho přemýšlím nad tím, že bych vyměnil Octavii, protože ji máme 7 let a chtěl bych už konečně řídit taky něco jiného. Na jiný auto jsem si i odkládal peníze, takže na to byl připravený nějaký budget. No a dneska, když jsem jel z pošty, tak naproti ní máme autosalon a já jsem tam byl naposled třeba před rokem a půl, tak jsem si řekl, že se tam jenom pojedu podívat. Velká chyba. Já tam přijedu, koukám tam a je tam taková pěkná A5-ková Audina, říkám, jo, docela pěkný, tak se jdu podívat dovnitř toho autosalonu a tam je jiný auto. A já si říkám, hej, to je docela pěkný, ty vole, a teď o tom začínám jako přemýšlet a říkám si, to by byla docela dobrá náhrada za tu Octavii. No, takže to dopadlo tak, že jsem se ještě domluvil s Marťou, protože samozřejmě já to nebudu kupovat bez toho, aniž by to ona věděla. Tohle je docela velký rozhodnutí, takže jsem chtěl, aby na to řekla i Marťa svůj názor. Tý se to líbilo. Pak jsem ještě jednou mýmu kamarádovi volal ohledně toho, jak je to vlastně finančně. Pak jsem se domlouval s Ezim, tomu jsem posílal ještě odkaz, aby mě řekl, jestli tohle auto za tuhle cenu je OK, případně na co si dát bacha. Prověřil jsem si to CB, car vertiklem, všechno mě vyšlo v pohodě. No, tak jsem se tam vrátil do toho salonu a touto jsem koupil, ty vole. Takže po 7 letech jsem konečně
vyměnil Octavii. Každopádně to auto, jelikož jsem ho kupoval v pátek na večer, tak samozřejmě ho ještě teďka nemám, musíme ho přihlásit, musíme ho dát na SPZky, protože to je dovoz ze Švýcarska, ale měl bych ho mít z kraje příštího týdne, takže v příštím vlogu už se dozvíte víc, co to je vlastně za auto. Takhle, co vám můžu říct, je to o dost silnější, má to větší motor, než jsem doteďka auta měl. Takže věřím, že to bude hezky jezdit. Ale jako takový to prvotní, že vlastně já řeknu Martě, jedu na poštu a přijedu s tím, že budu kupovat nejspíš nový auto. Docela jí to překvapilo, co vám budu povídat. Každopádně po těch 7 letech, tak už nastal čas na výměnu. Teď budu jenom vymýšlet, co vlastně udělám s tou Octaví. Jak jsem vám ráno říkal, jo? Tak vám ukážu, co zase dělá, protože máme večer. Na co tam čekáte, paní králice? Ty bys chtěla zase jídlo, viď? Ty furt chceš jenom jídlo. Tak už máme všichni odvoleno, u mamky jsme si dali ještě večeři a teď mě přišel právě ten rozhovor na tu korekturu, na to zčeknutí, takže si to jdu přečíst, jsem na to zvědavej. Je tam ještě pár věcí, které chtějí dovysvětlit, aby to dávalo úplně všem čtenářům smysl, tak jsem zvědavej, co to bude. Ty jo, tak mám za sebou ten rozhovor. Přečtenej. Protože ono to fungovalo tak, že jsme to mluvili na diktafon. Paní novinářka to pak přepisovala, že to není, že by mě poslali otázky a já bych na ně odpověděl. Jo. Ale nějak mi tam nesedí ten feeling z toho rozhovoru. Já nevím, čím to je, ale prostě, no, nesedí mi to. Ten rozhovor mi přijde takovej zvláštní. Já teda neříkám, že jsem byl v top kondici, když jsem ho dělal, jo, ale prostě cítil jsem z toho takový divný pocit. No, budu to s ním muset ještě nějak probrat. Já teda nevím, jestli je to přepsané jako vyloženě ručně, to, co jsem tam doslova řekl, jo. Asi bych to změnil, no, trošku. Tak uvidíme. Tak jo, dámy a pánové, tenhle týden, respektive dneska, to bylo celkem zajímavý. Na to, že je pátek 13., tak doufám, že jsem udělal dobrý rozhodnutí s tím autem. Já jsem takový člověk, že prostě pro mě to je fakt velká věc, tak jsem z toho takový nervózní, ale věřím, že to bude dobrý. Po prvním svezení to bude fajn. Každopádně tenhle sen vlog už ukončím, tak doufám, že se vám líbil. Zítra se určitě můžete těšit na 20 faktů o Jeremy Renrovi. Herecký představitel například postavy Hawkeye z Avengers nebo agenta ze série Mission Impossible. Teď nedávno měl tu nehodu s tou rolbou, tak jsem si řekl, že bychom se na něj mohli podívat zblízka, protože i když to bylo všude v médiích, tak vlastně o tomhle tom hercovi tady v Česku moc nevíme. Těšte se určitě taky na příští týdenní vlog, protože tam se mrkneme na to auto. Jsem už domluvený s Ezim taky na nějaký lehčí tuning a lehčí úpravy, takže to v průběhu pak jara určitě taky zvládneme. No a vy se mějte krásně. Určitě se do popisku podívejte na Real Geek, na ty piny, případně co tam máme dál, třeba půl litry nebo kulichy, když ono venku je docela teplo. A vidíme se u dalšího videjka. Ahoj!